Provozování, pohotovost, údržba a opravy elektroenergetických zařízení ve vlastnictví zákazníka na všech napěťových úrovních představují službu, která vám na vašem zařízení zajistí trvale kvalitní spolehlivou dodávku a distribuci elektřiny po celém vašem objektu až do místa konečné spotřeby. Západočeská energetika nabízí provozování nejen energetických celků u velkých průmyslových odběratelů, ale také například sítí veřejného osvětlení pro města a obce. Větší podniky a firmy mají často vlastní energetické zařízení a provozují také elektrické distribuční sítě na úrovni velmi vysokého a vysokého napětí. Pro zajištění provozu potřebují řadu zaměstnanců a specializované vybavení. Západočeská energetika nabízí kompletní servis oprav, údržby a provozu elektroenergetických zařízení, včetně zajištění pohotovostních služeb. Oblast provozování v sobě zahrnuje zajištění provozního stavu manipulačními úkony, lokalizaci poruch, dále přípravu pracoviště na údržbu, opravy nebo výstavbu zařízení. Pohotovostní služba pro vás znamená jistotu, že po celých 24 hodin denně a 7 dní v týdnu budou pracovníci západočeské energetiky připraveni okamžitě zasáhnout v případě mimořádných provozních stavů. S využitím moderních technologií a diagnostiky bude vaše zařízení preventivně kontrolováno a udržováno. Západočeská energetika zaručuje vysokou kvalitu odvedené práce, především díky vysoce kvalifikovaným pracovníkům i nejmodernější technice. Měření kvality elektřiny vám poskytne podrobné informace o parametrech dodávané elektřiny v rozsahu daném příslušnými normami a vyhláškami. Tyto informace slouží k bezporuchovému připojení vašeho energetického zařízení k distribuční síti a jeho provozování. Dále získáváte průkazné údaje o parametrech dodávané elektřiny, které je možno využít při jednání s dodavatelem nebo pro prevenci elektrických výpadků. Díky výhodně sjednanému odběru pak můžete dosáhnout významné úspory nákladů za elektrickou energii. Provedeme vám vyhodnocení zpětných vlivů vašeho odběrného zařízení na distribuční soustavu či podrobné měření elektrických veličin u spotřebičů dle vašich požadavků. Pro zřizovatele místního zdroje elektřiny je měření potřebné pro splnění některých zákonných požadavků. Speciální službou je pak měření účinků elektromagnetického pole na zdraví člověka a citlivé přístroje. Potřebujete-li například vyhodnotit kvalitu dodávané elektřiny od vašeho distributora, provedeme vám tzv. Týdenní měření. Operativní měření se nejčastěji používá v případech nutnosti okamžitého řešení problémů v kvalitě elektrické energie, a to především u poruch a při nestabilitě některých elektrických zařízení. Průběžné preventivní sledování představuje dlouhodobé měření parametrů elektřiny v předávacích místech distribuční soustavy nebo v odběrném místě odběratele. Měření provádíme nejmodernějším měřícím zařízením s akreditací a za pomoci našich špičkových odborníků. Ti vám mohou na závěr doporučit potřebné úpravy, které vám zajistí žádanou kvalitu dodávky elektřiny pro váš provoz. Západočeská energetika nabízí své služby také při komplexním zajišťování veřejného osvětlení. Z oblasti doplňkových osvětlovacích služeb je schopna zajistit například vánoční osvětlení, nasvětlení různých objektů nebo osvětlení pro potřeby kulturních a sportovních akcí. Západočeská energetika provádí i projektování a výstavbu nových sítí veřejného osvětlení. Vytváří také potřebnou dokumentaci podle platné legislativy. V dnešní době existuje několik variant spolupráce s městy a obcemi v oblasti veřejného osvětlení.
Od pouhého zabezpečení provozu a zajištění osvětlení obce v dohodnutém rozsahu až po kompletní převzetí veřejného osvětlení formou odkupu celé sítě. Varianta odkupu přináší obci významné finanční prostředky, které může využít pro jiné investice. Obec pak hradí jen pravidelné platby podle počtu světelných bodů a nemá žádné starosti ani nárazové finanční výdaje spojené s případnými opravami a s rozvojem sítě veřejného osvětlení. Nepřetržitá 24-hodinová pohotovostní služba spolu s kvalitní a spolehlivou dodávkou elektrické energie zaručí požadovanou funkčnost veřejného osvětlení na nejvyšší možné úrovni. Když jsme menší město, tak se dost často stávalo, že se poruchalo světlo a plošina. Dneska pronájem plošiny je velmi drahý, takže jsme museli čekat, až se těch světel bylo třeba 8, 10, pak jsme to si mohli dovolit nějakým způsobem veřejné osvětlení opravit. No a na základě smlouvy se Západočeskou energetikou je to dneska o něčem jiném. Dneska zavoláme a Západočeská energetika do 2 dnů opraví byt jediné světlo, které nesvítí. A to je pro nás strašná úleva.